Prahy, moje jméno je Prokop Košas a jsem členem umělecké skupiny Old Stars a zároveň jsem režisérem instalace Balkón, která se 11. června u nás v Pražském bytovém divadle Hárby o zúčastní ukrajinského festivalu Milpomene Stavryje. Je to pro nás veliká čest a jsme rádi, že můžeme být součástí takového mezinárodního projektu, který jasně vyjadřuje naší podporu svobodné Ukrajině. repertoáru jsme pro festival Melpomene Stavrie vybrali inscenaci Žána Ženeta Balkon. Je to inscenace francouzského avantgardního dramatika, která zpracovává nejenom téma válečného konfliktu, a anatomie válečného konfliktu, co vede lidi k rozpoutání ne nepokojů, co vede lidi k původu násilí, ale zároveň se také více či méně dotýká tématu oddělení pravdy od fikce, co je na světě iluze a dá se to schrnout do jedné krásné otázky, kolik masek člověk může sundat, než se odhalí ta pravá tvář. Je to hra o iluzi, o lžích, o faleši, o předstírání a zároveň je to hra, která má ukázat divákovi to, že i on sám ve společnosti nosí masku a nechová se vždy úplně upřímně. Včasím jsem neměl tu čest, abych mohl navštívit Kherson, Ale je pro mě velmi, velmi zajímavé zjištění, že se v Chersonu nachází početná umělecká a obzvlášť divadelní komunita, protože my se u nás v Praze pohybujeme uh, ve. Mm, velké skupině divadelníků po celé České republice, jezdíme navzájem na přehlídky, jezdíme se dívat i mimo Prahu na divadelní představení i do zahraničí a proto bych si moc přál, abych se někdy v budoucnu mohl do Hersonského divadla podívat, protože mě zajímá vaše zkušenost, zajímá mě, jakým způsobem vy přistupujete k divadlu, co je pro vás třeba důležité, jaká témata zdůrazňujete, jaká máte kulturní východiska a rád bych, aby, abychom někdy mohli od nás Čech si udělat na Ukrajinu výlet jako na dovolenou a navštívit Kherson tak, jak to bylo možné třeba před dvěma, třema lety. Kdybych měl vyjádřit nějaké svoje osobní přání, tak já bych byl nejradši, kdybychom si mohli přát jenom obyčejné věci, aby ráno nepršelo, aby svítilo slunce, ale v dnešní době si nelze přát nic jiného, nic menšího, než aby konečně e, vojenský konflikt, ruská agrese, Putinova agrese na svobodnou Ukrajinu, která je, se odehrává asi 800 kilometrů od našich hranic, to znamená, je to poměrně blízko a e, vaši občané, vaši přátelé, vaši známí e, tímto konfliktem denodenně žijí, musí ho trpět, musí, e, musí se s ním vyrovnávat, tak si těžko můžeme přát něco jiného, než aby tato invaze okamžitě skončila a aby se nejenom svět, ale hlavně svobodná Ukrajina vrátila do e, situace, ve které byla před jakýmikoliv imperiálními tendencemi Ruské federace, to znamená před záborem Krymu, před vznikem Donické a Luhanské lidové republiky, aby se obnovila svoboda Ukrajiny tak, jak má být podle práva a aby okamžitě ustalo zabíjení, aby okamžitě ustalo znásilňování a aby svobodní Ukrajinci dokázali svoji vlast uchránit.